Počítač je v podstatě předělaná vojenská vysílačka, vykuchaná, přebarvená, umístěny byly určité prvky. A samozřejmě logo. Dířky na mikrofon a repro. Funkční voltmetr. Regulace otáček ventilátorů. A zapnutí, vypnutí. Návod na rozdělání skříně. Místo pro zdroj. Logo. Přístup k hardwareu je zezadu po rozdělání sponek. Obal na počítač. Každá strana úplně jiná. Na boku parametry.